Má to zvuk taky, no. Ne, ale toto, víš, ta kamera, že? Tak až to se stříháš? 69, tak to si myslím. Tak až to se stříháš, tak nám to pak pošle mailem. To má brzdový světla tady. Jo, Toto je couvačka aj. to je brzda. Aha. Mělo by to i blikat. Blinkerama. Jo. Udělám takovou tu... Ještě můžeš, dobrý. Hezky. No, byl si sumit nohy, že jo? Bez tak si se neumějoval. Dobrý. To se na to trochu nalepilo do milu, ale asi nevadí. Ale jako... To je stroj, co, Ondro? A představ si, že ten strejda toto vyráběl úplně sám celý. No já vím, já jsem si... To není ze stavebnic. No, to je taková něco. To muselo zabrat hodně času. No zeptej se ho, kolik to zabralo času, on ti to řekne. Co, peněz? Času. Jak to stavěl? 3 roky. Jsem začal, když s tím ale po Praze, jel, 2013 a Jo. jsem to lodí. Loni to dodělá. Ty, ale 3 roky, to bych možná ani neřekl. Já jsem se mezi těma jistil.